Vážení diváci našeho pořadu Midnight Express, my se vám hlásíme z Brightonských hor a pokud si můžete všimnout, tak za mnou, všude za mnou, dokonce i vlevo, i vpravo a hlavně i přede mnou je všude sníh. Je to neuvěřitelné, ale po 50 letech tady napadlo opravdu hrouda sněhu. Pro Midnight Express Tom Vagabondo. To nedám, vole. Já to nedám. Dobré, vole, znova. Dobrý den. Hlásíme se vám z Brightonských hor, kde se stalo něco neuvěřitelné po 50 letech. Napadlo všude plno sněhu. Když se podíváte, tak vedle mě, za mnou, přede mnou i nalevo je všude plno sněhu. A co je na tom nejhroznější? My už 24 hodin stojíme zde na zastávce a čekáme na autobus a žádný autobus nejede. Právě se nacházíme v Brightonském lesu nad Hollingdeanem a i tady je sníh. Neuvěřitelné je, že všechny vozidla, které zde byly zaparkované, už zde nejsou. Kromě ptáků, kteří nejdou vidět, nám zde pobíhají volní psi, slyšeli jsme i kozu a dokonce se tady před půl hodinou proběhla kráva. Vážení diváci, my jsme opět postoupili o pár metrů nahoru a dostali jsme se před hájenku Hollingdeanského lesa zde nad Brightonským pahorkem. Je to neuvěřitelné, ale opravdu za posledních 50 let tolik sněhu snad nikdy nikdo nikde neviděl. A my půjdeme zjistit, zdali je hajný z tohoto lesa doma na hájence. Prdele, ty vole! Ty. Sakra! Tome? Tome? Tibore? Tibore? Jedna cesta je tady, taková. Já jsem vlastně přišel z lesa a teď nevím, kterou cestou šel Tibor a nebo Tomáš. A já nevím, jestli vůbec tady šli těma cestama, jestli třeba nešli nahoru vůbec. Jo? Protože my hledáme vlek. A já nevím, jak mám najít teď vlek, když jedna cesta jde takhle a druhá tak. Tak já nevím, jo?
sakra. To máte tak, Tomáš se ztratí, Tibor se ztratí a 2 cesty. Jo? Písničkou je tu jako Bory. ptáček. Franto, ty vole, já se na to můžu vysrat. Já jsem byl u krav a už potom nevím. Franto, ty vole. Franto, Zaspíváme ty vole. sluníčko. Tomáš! Franto! Tome! Frant! Snad budu pri tom Blacku. Franto! Franto! Ty vole! Tibore! Tome! Oh, shit. Tomáš! Franto! Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš. Málo zdá se mi. Hej, břízo bílá, skloň se níž. Dej ptáčku náruč svou a skrýš. Já pak můžu jít a v duši klid můžu pak mít. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Vážení diváci, my jsme stále v Britnském lese, plném houští, kéřů a především sněhu. Ať jsme hledali, jak jsme hledali, našli jsme krávy, našli jsme víc kráv než jednu, ale především jsme nenašli vlek. Našli jsme přívod elektrického proudu do domu, ve kterém se ukázalo, že žádný dům není. Důležité ale je, že jsme našli sami sebe. A to je všechno. Mějte se. Přátelé, výlet to byl dneska fantastický. Měl to trošku jednu takovou vadu, že jsme se vlastně ztratili. A tudíž my jako 3 svatí, když jsme rozdělení, tak trpíme. Tak jsme trpěli. Přeskakovali jsme různé překážky, ať už to byly prostě stopy grizzlů, stopy bílých tigrů, anebo zaschlé keře růží. Ale z čeho já mám obrovskou radost je to, že jsme se nakonec teda sešli opravdu, i když to stálo nadlidské úsilí, přátelé. Jo. Tohle je můj názor a tohle je můj pocit z celého dnešního dne. Na závěr bych ještě teda chtěl říct jednu nejpodstatnější věc. Vlek neexistuje. Nejezděte do Ditchlingu, ne. Vlek neexistuje. Čau. Ja by som chcel povedať, že vlastne misia bola viac menej úspešná, aj keď sme nedodržali to, čo sme slúbili, že vám ten vlek dodáme až do domu. Nebolo to možné, nebolo to v ľudských silách,
Ale tak aj keď my ako svätí sme boli za tou dedinou, za tým mestom, za tým Brightonom. Pozreli sme sa veci na koreň priamo a bez nejakého strachu z toho, že by sme sa nevrátili do svojich rodných, teplých domovov. Tak já celkový výlet hodnotím úplně pozitivně, já nevím, co bych dodal, tady úplně na závěr řeknu jednu věc, že přátelé, já jsem našel v lese rozpitý